ti zkresluje, vole, jak si nahoře. To je výška. Vole, běž toho chytaj dolů, když tak. Ty vole, to je fakt výška, vole. To budou mít v Uzlenkách na obci radost, vole. Že se jim zláme nejlepší dělník. Já už jsem z druhé strany, já jsem prava. Za Ochu, to je nejlepší dělo, vole. Oh, fuck.